Tak vás zdravím, milí diváci, u dnešního dalšího videjka. Jo, už je to myslím, že měsíc, co? Co vyšlo poslední videjko. Tak vás ale vítám opět zpátky po měsíci. Bohužel nemám poslední dobu dost čas na natáčení, mám plno práce, ale teďka momentálně už se mi trošku naskytá větší čas. No nic, to bylo něco takhle krátce. Budu velice moc rád, když mě bude podporovat odběrem, už je vás tam přes 370 lidí. Vám všem moc velice děkuji, ale i tak pokud ještě nemáš u mě daný odběr, třeba ty nebo ty, tak proto zajdi dolů pod tímto videem na tlačítko odběru, je tam i tlačítko zvonečku, aspoň tak budete informováni o všech nových videích. Pokud se vám moje tvorba líbí, tak budu velice moc rád, když se zanecháš like. Takže to bylo jenom něco krátce na úvod a společně se půjdeme podívat na dnešní videjko opět z kategorie Fail Job. Takže jdeme na to. Takže vás vítám u dnešního našeho videjka. Takže se pojďme na celkem tři takovýhle lidi. Co se práce týče, má ten vrták jednoznačně máslo na hlavě. Víc by se mu hodila přilba. Jo. Jak to muselo pěkně bolet. Jau. Možná jste v dětství chodili do skauta a učili jste se připravit si krabičku poslední záchrany, v níž je všechno, co vám může pomoci z bezvýchodné situace. Jak vidíte, tihle dva vrtáci na to jdou jinak. Ze všech sil se pokoušejí zachraňovat svoje krabičky a cokoliv udělají, tím bezvýchodnější se jejich situace stává. Poučení je jasné. Možná měli raději zůstat doma a koukat do bedny. Jo, no, to mohli. Tam by se další. Na návěsu určitě vidíte nápis Nadměrný náklad. Je tam proto, aby si všichni ostatní řidiči uvědomili, že tenhle kamion veze, ano, nadměrný náklad. Někdo to ale ještě měl říct vrtákovi, který tento kamion řídí. Ovšem, jak se říká, chybami se člověk učí a je pozdě plakat nad a bum, celá cedule padne dolů. Takže chybám zdar a všem vrtákům sláva. No jo. No, takže to bylo úplně všechno z dnešního videjka. Doufám, že jste se aspoň tak dobře pobavili jako já. Já určitě rozhodně ano. Jinak nezapomeňte mě zde odebírat, dávat lajky, pokud byste chtěli taková další videjka. A tohle z dnešního fail jobu je úplně vše. Já vám děkuji za vaši pozornost a těším se zase příště brzy u dalšího videa. Do té doby zatím na viděnou a čubes!